Fire. My vlastně můžeme přejít, my vlastně můžeme mít přímořský Bruins do Crucifixion Woods. Mně teď došlo. Ne, tak jsou downgradeovaný zbraně, já říkám, já schválně neupgradeuju zbraně, takže jasný, že kdybys měl plus 4, tak je to jiný. Ale já schválně neupgradeuju zbraně. Keep Ruins Bonfire a půjdem rovnou odtamtud do Crucifixion Woods, to se dá projít. Musím si sehnat Fern Gem. A Sellsword Twin Blades. Konečně taky. Já je sice používat nebudu, já pak budu chtít vyfarmit úplně jinou zbraň. Úplně jinou zbraň pak budu potřebovat vyfarmit. Proto jsem chtěl jakýkoliv Red Ring a Symbol of Avarice. Já mám věcí. OK, kdo se tu ukáže další? Ty máš Dark Sword, kapříku? Vírden, nevidím tě. Musíme chvilku počkat. Nikoho nevidím. Embrnutej jsem. Já bych stejně nemohl mít kapříka na výpomoc. Prsty aktivovaný. Vyjde si ve Farnký perimetr nebo v Keep Ruins? Tak se zkus přesunout do Farnký perimetr, ať tu dlouho nečekáme. Zkus se přesunout do Farnký perimetr před Abyss Watchery. Před tím peřím? Před jakým peřím? Moment. To je nějaký peří? Zkus se přesunout do v perimetru. Tak zkus se přesunout do perimetru, my tam jsme hnedka. Nebo jestli tam jsi, tak tam buď. Hnedka tam jsme. Jo, takhle, já myslel peřím.
Já jsem četl, že si před peřím, jsem přemýšlel, kde je jaký peří tady. Ale oni si ho zas vyhmátli. Kapříku! Běžíme na pomoc. Tak. A jdeme pro Farm Coal. Sosordy. Není zač. A zabít Sage. Nemusím zabít minimálně Sage, než zabiju aby svočry. Protože chci Hejzlovo gesto. Zkusíme ho. Wow. No, neděláme mu nic samostatně, ale když se složíme, tak to i funguje. Tak to i funguje. ...71 kg duší na sobě. Jsem z toho trošku nervózní. OK, máme Fernkou. Musíme se probojovat. Jinak se odsud nedostaneme. Crucifixion Woods. A od Crucifixion Woods k Sageovi. Au! Nějak trošku lák. Tady odsud máme asi všechno, že jo? Z Crucifixion Woods. Au! Tady nějaký nabitý. Vidíme na ně. Za Sagem. Jsme všichni, výborně. Vezmeme to tou pomalejší cestou, ať se v klidu sejdem, kdyby po někom šli. Jo, vy jste to vzali tou rychlejší cestou, ne dobře, ne. Já jsem si říkal, vezmeme to pomalou. Sage bude bolet, pánové, Sage bude bolet na plus 2. Sage bude hodně bolet. Mám nějaký. Já jsem si nekoupil určitě ani žádnej
Rezin, mám jenom bandly. OK. No, je to na vás. Jak jsem říkal, já s bossama nebojuju. Je to jenom na vás dvou. A možná se budu muset přidat do té... do té hromadné skupiny, protože tady jich bude trochu moc. Ale bossové jsou jenom a jenom na vás. Takhle je toho méně vidět tady. Hezký, hezký. Ahoj, Zigzigu. Hezký, hezký, kluci. Sejdeme se v Cleansing Chapel. Já se musím zastavit pro ucho. Já se musím zastavit pro ucho, takže proto si dojdu. A sejdeme se v Cleansing Chapel. Jo. Já tam půjdu rovnou teďka. Tak nějak jako 4-5 postupně lidi přicházejí, odcházejí. Error musel zmizet. Skal musel zmizet. Takže zatím hraje kapřík Weird a Regi, když může Regi. Když si vezmu na sebe svoji hůlku, tak na tom budeme 70,6. Ne. Nechceš se přidat? Bye. Vzal jsem ty Warden Twin Blades, teda ty Warden, ty normální Twin Blady vůbec. Vzal. A někde budu muset, jo, ty nemáš jak, ty máš jenom dvojku, viď? Tohle nevím, jestli zvládnu spolu s dva zbraní. Tohle je nepříjemný jouda. Ač je R1 spam. Výborně. Tak v Cleansing Chapel, já musím zařídit pár věcí, ale budem pokračovat v Cleansing Chapel. Nemáte někdo neupgradenutý Warden Twin Blades, který byste mi mohli věnovat, protože jinak je budu muset farmit. Což nevím, jak dlouho bude trvat, ale to je zbraň, kterou chci pro tentokrát. Copak? Co se stalo, Errore? Tak se podívej, Vidde. Vzal jsem ty Ashes. Co se stalo, Errore? Takže, YOLO do Cleansing Chapel.
Au! Pat!